Poprvé se vám to povedlo perfektně. To není snadný. Není. No, úžasný. No, zkus to. Musím to vymotat. Když netrpět. Já stejně se na trhu. Ne, to musím vejš. Něco zamýšleli dělat, nebo? Kde máš Vaška? Co? Písali si, že je to kyčel, že jsi zpátky, nemohl jsi. Že to kyčel není. No tak. Byl doma, chodili k nám sestry, no. A zároveň pracuji já. Jo. Tuhle jsme s Maňou Peňázovou. Peňázovou. Vzali jeden, ale nádem. Říkáme, tadyhle ty cestičky na mě, a když je obsaní ty kůsečíky, úplně... Tak se vám z toho udělá kostička dobrý, kostička už můžete tomu pomoct trochu. A tomuhle modelu se dá ještě... Tak nejde srovnávat. Jo? Takhle trošku nahoře. Ano, ano. Ano. Jo? A malinko našikno a zase hop, jo? Zastavíme, hop, a pokračujeme. Dobrý, dobrý, hop. Ano, dobrý, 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 takhle. A tady delší a kratší, jo? Hezky, hezky. Srovnáme. Srovnáme. A to bude trošku delší než tohle, jo? Dva. A pak na šikmo a tady zastavit. Na šikmo a tady. Co bys s tím měla dělat? No, jo, bo tam hrajou nějakou... Nebo záložky za 250 korun, vějíř, vysoký vějíř na dveře a je to ruka? Jo, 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 jo. Takže fakt ta úroveň je jako vysoká. I těch šperků, jako výtvarníci, který studovali. Jaká byla cesta? Ale to bych
Čajová lžička bude 4 gramy, jo? Když to pořádně naberete, takže je to tak půlka té čajové lžičky. Jo, abych měla to no. My vlastně na to používáme tu klasickou lžičku a dávají se dvě vlastně. Hodinu kolo odehrávala ukázka čajového obřadu, nyní meditační pomůcku. Přijeli to způsobem japonští myši. Vážení přátelé botaniky, vážení přátelé přírody i tradiční kultury, dovolte mi, abych nyní požádal o pár slov jednak organizátory a jednak vážené hosty, nebo respektive váženého hosta. Jako prvního bych rád poprosil o pár slov ředitele Botanického ústavu Akademie věd České republiky, pana inženýra Jana Wilda. Zdá se, že to funguje. Já vás tady vítám, dámy a pánové, jménem Botanického ústavu Akademie věd České republiky, jak už zaznělo. A rád bych vám popřál krásné odpoledne a nebudu vás dlouho zdržovat nějakými dlouhými proslovy. Ale rád bych uvedl, že Botanický ústav se stará nejen tady o botanickou zahradu a přilehlý krásný Průhonický park, ale také je největším centrem výzkumu rostlin v České republice. Ale teď už pojďme k japonskému dni. Ten letos, jestli se nepletu, je 12. ročníkem, takže ve staročeštině slaví tucet let. A Botanický ústav má taky krásné staročeské výročí, už to tady určitě zaznělo, ten těch let má kopu letos. Takže slavíme krásné 60. výročí. Ale teď už pojďme k japonskému dni, protože slavíme krásné výročí, tak si můžeme dávat různé dárky. A já doufám, že tenhle ten japonský den bude krásným dárkem jak pro vás, tak pro Botanický ústav. A ten dárky bychom si nemohli dávat bez určité podpory různých společností, institucí a jednotlivců. Takže v prvním řadě bych rád poděkoval za podporu a záštitu velvyslanectví Japonska a jsem rád, že tady mohu přivítat a přímo osobně poděkovat panu velvyslanci, jeho excelenci Hideo Suzuki. Děkuji. Arigato. Určitým motorem pro to, aby tohleto vzniklo, a tak hlavním hnacím motorem je určitě česko-japonská společnost. Nyní tady reprezentovaná s její výkonnou ředitelkou Sabinou Lukášovou, teď ji nikde nevidím. Tady je. Vidím.
A samozřejmě nebylo by možné tu akci zorganizovat bez všech organizátorů z naší instituce i dalších lidí. Za ty bych asi jmenoval jedno jméno za všechny, a to je Lenka Prokopová. A teďka taky se někde, už ji vidím tady, vždycky se mi někdo schovala. A samozřejmě další jména, vedoucí botanické zahrady Lukáš Sekerka a další. Dozvěděl jsem se, že vlastně je to skoro štěstí, že se tady můžeme setkat, protože před týdnem tady proběhla pěkná vichřice, takže náš dík všech patří i všem zahradníkům, jak z botanické zahrady, tak z Průhonického parku, kterým se podařilo všechno i přes to neštěstí, které tady se proběhlo, nebo to narušení přírodní větry, tak se jim podařilo tady uspořádat. Tak Janu Wildovi za jeho proslov a nyní už jeho excelence mimořádný a splnomocněný velvyslanec Japonska v České republice. Vážený pane řediteli, vážený pane Trunku, dámy a pánové, dobrý den. Děkuji vám za pozvání na dnešní japonský den i Průhonické botanické zahrady. How we change in Japanese. Východní kultury, neboť jak všichni jistě víte, zakladatel firmy Nikka studoval původně ve Skotsku produkci japonské whisky, nicméně v podmínkách ostrova Hokkaido i potom spojil s japonským klimatem a ta whisky, kterou dnes Nikka produkuje, je bytostně japonská. Všichni víme, že před pár lety kyotská Yamazaki byla zvolena nejlepší whisky světa, takže věřím, že na Nikku to možná také čeká. Deva. Kampai shimashou. Takže nám to hodně dlouho vydrží.